Goniometrické funkce, prosím vás. Někde v půlce devíce na základní škole se začnou učit goniometrické funkce, všem se zježí vlasy na hlavě, pak když to zjistí, jak to je jednoduchý, jak to je jednoduchý. To znamená, o funkcích už jedno video tady natočený máme, takže byste měli vědět, že jakmile poznáte, že umíte nakreslit graf nějaké funkce a z grafu vyčíst hodnoty, tak pak zjistíte, co to je ta funkce. No a goniometrická funkce je sinus nějakého úhlu, kosinus nějakého úhlu a tangens. To znamená, jsou to tyhle funkce, které se učíte, pak jsou samozřejmě další, v devíce se učíte tyhle tři. No a když vám někdo řekne, že se to týká pravoúhlého trojuhelníku a vy máte nějaké znalosti o pravoúhlém trojuhelníku a někdo vám řekne, že ta funkce je vlastně poměr stran trojuhelníku a teď vy víte, co to je poměr, že to je vlastně jakoby zlomek a že se to teda dá lehce vypočítat, no tak zjistíte, že ta látka je úplně jednoduchá. A když začnete se připravovat na přijímačky, tak zjistíte, a to je hrozně důležitý, že jakmile máte v nějaký úloze pravouhlý trojuhelník, tak vás musí napadnout dvě věci. Pythagorova věta, to někde už máme, a potom goniometrické funkce. A máte různé úlohy, vypočítat něco, teď něco znáte a pomocí tady těch věcí vypočítáte třetí údaj v trojuhelníku. Pythagorova věta znamená, že znám dvě strany, a protože úhel pravouhlý trojuhelníku dokážu vypočítat tu třetí, to se mi hodí v x příkladech, v přijímačkách to mít budete. Goniometrické funkce se mi hodí k tomu, že když znám velikost jednoho úhlu a dvě strany, tak díky ní můžu vypočítat tu třetí, zase se mi to hodí. Jak to vypočítám? No, vypočítám to tak, že když mám pravouhlý trojuhelník, dáme si ho třeba takhle, tak vím, že jakmile mám pravoúhlý trojuhelník, tak jedna strana, a to ta proti pravému úhlu, je prostě nejdelší, jmenuje se přepona. Ale vy si musíte pamatovat, že je prostě nejdelší. No a ty dvě jsou prostě kratší. Jakmile se zorientuju a vím, že tady mám úhel alfa, tady mám beta, tak si stačí zapamatovat, že sinus, funkce sinus, třeba tohodle úhlu, není nic jiného než poměr stran, to znamená, když budu mít ty strany 3 cm, 4 cm, 5 cm, tak sinus alfa je poměr, to znamená zlomek, kde nahoře je protilehlá a dole je nejdelší, neboli přepona. No a už vím, že sinus tohohle úhlu, musím si vždycky nakreslit v obraze, zjistit, že chci tenhle úhl, je teda 4 lomeno nejdelší, to znamená je to 4 děleno 5. To se mi prostě něco rovná. To už je jedno, musíte vědět tohle, že sinus nějakého úhlu, když se zorientuje, vždycky ta protilehlá nejdelší. Kosinus třeba tohohle úhlu je přilehlá jako nejdelší, to znamená, tady mám ten úhel, tady mám tu nejdelší, a přilehlá k tomuhle úhlu, není ta protilehlá, tady ta. Takže to je přilehlá ku nejdelší. Takže najednou to je 4 ku 5, 0,8. To znamená, sinus tohohle úhlu je úplně stejný jako kosinus tohohle úhlu. Když si uděláte kosinus tohohle úhlu, jen tak pro formu, tak si, co to je kosinus? Přilehlá. Takže teď je to najednou u tohohle úhlu je sinus a kosinus je tohle, to znamená 3 ku 5, 0,6. Jo, to znamená vědět tady to, sinus alfa je protilehlá strana lomeno ta nejdelší, kosinus je přilehlá lomeno ta nejdelší. Ale v tom trojuhelníku to je všude jinak, musíte si ho nejdřív nakreslit, označit si ten úhel, pak přemýšlet, pak ten poměr tvořit. No a tangens je prostě protilehlá ku přilehlé. To znamená, tam ta nejdelší vůbec nefiguruje a třeba když vezmeme tangens třeba tohohle úhlu, tak je to protilehlá ku přilehlý, tu nejdelší vyfrkneme. To znamená 4 lomeno 3, vyjde nám nějaký Hausnummer. K čemu to je dobrý? No dobrý je to, že když znáte úhel, takže důležitý, teď se v tom nevyznáte, je tady to, sinus je protilehlá lomeno nejdelší, kosinus je přilehlá ku nejdelší.
Tangens je protilehlá ku přelehlý. Obě jsou to ty kratší. Nejdelší nás vůbec nezajímá. A to je celý, tyhle tři pravidla. Si zapamatujete, víte. No a k čemu to je dobrý? Mám třeba trojúhelník. Bacha, ten může být i různě, tak já vám ho nakreslím takhle, abyste věděli, že ty příklady můžou být složitější. Já třeba vím, že tady je 30 stupňů, že tahle strana měří, já nevím, 10 cm. A zajímá mě tahle strana. Prostě v nějakým příkladě potřebuji počítat tuhle. A někteří si řeknou, ježiš, to nevím, to se nedá počítat. No dá se to počítat, protože vím, že tyhle dvě strany a tenhle úhel je nějaká goniometrická funkce. To znamená, já si řeknu, kratší ku nejdelší, to znamená x ku 10, je nějaká funkce tohodle úhlu. No jaká to je funkce přilehlá ku nejdelší? Já zjistím, že to je kosinus. Jakmile zjistím, jakmile vím, že kosinus 30 stupňů, protože teď vím úhel, je tahle strana lomeno tahle, protože jsem se to předtím naučil, no tak tady ten údaj dokážu vyčíst z grafu, prostě nějaký číslo, 0, něco, nebo vypočítat na kalkulačce, nebo v tabulkách, no a najednou mám rovnici, kde tady budu mít nějaký číslo, a mám tam jednu neznámou, to znamená, kdybych tady měl 0,6, bych musel hledat lomeno 10, tak najednou já vím, že umím vypočítat pomocí rovnic ten třetí údaj a můžu v té úloze pokračovat. Jo, to znamená, Pythagorova věta mi slouží, když znám Pythagorovu větu a dvě strany, dokážu vypočítat třetí. No a goniometrická funkce mi slouží k tomu, že v pravohlém trojúhelníku, když znám úhel a jednu stranu, no tak můžu vypočítat tu další stranu. Prostě geniální věc.